A počít se vysloveně zapadnou tady. Tak jsme byli dneska v rybníku. Já ho znám opačně. To zůstalo asi kolo, ty vole. Co pchajšel? Ale s Apačem jsou akce na píču, vždycky někde zapadne. Já jsem se do toho kanálu, ty vole. Tak jsme teda... Ty vole. Jsme teda v Černém moři zůstali. To zapadne nikde. To je mazec, vole. Jezdíme v rybníce, v našem obojživelníku tady. Pajslos! Natoč tohle. No, dělej to Teď čím. tady z druhé strany. Hej, moře. Moře. Ještě to mám. Pašo, líbí si ty vlny? Moře krásný, já jsem sice v Čechách, jako, ale je to jako moře. Jsme v jezeráckém statku a nemá to chybu. Ona trochu smrdí, ale jinak to šlape jako bej. Ty vole. Kamen, bacha, to je... Ukážeš nám, Pašle, co jsi dělal, když jsem zastavil tam vedle vás té obci? Jo. Jo, ne. Jdeme do prdele. Jdem do prdele, keine problém, sídlo. Jedeme se vyhodit jinam. Toto video je pro všechny ženy, co masturbují u sebe doma. Moc,